Já jsem Víťa. Vítám vás na letní Ambroziádě v Touškově a tohle jsou naše žhavé minuty. Od příjezdu bylo jasné, že bude pořádný verko, ale přesto proběhlo ubytování i rozřazení do ateliéru v pohodě. Hned po obědě začaly jednotlivé ateliéry pracovat na budování pozitivní atmosféry a na svých projektech. Muzikál začal zkoušet představení Starci na chmelu. Oba dva filmové ateliéry začaly pracovat na scénářích a naši nejmladší herci se učili základy rétory. Jo, a já mám otázek, takže první otázka zní, jak jsi se dostal na Ambroziádu? O Ambroziádě mi řekl Jakub Vladislav Štejn a bylo to tím způsobem, že já jsem někdy asi před 3 lety se rozhodla, že si založím vlastní tábor u nás na Cetíně a řekla jsem mu, jestli tady ten tábor bude vést se mnou. A on s tím souhlasil, ale pod jednou podmínkou a to byla ta, že já mu naopak pomůžu tady na Ambroziádě. A druhá otázka zní, bylo pro tebe složité stvárnit roli muže v inscenaci Impuls? Určitě to nebylo jednoduché, ale nějak jsem se s tím popasovala, tak jako člověk musí. To byly žhavé minuty prvního žhavého dne letní Ambroziády ve městě Touškov.